No, tak to je taky spolužák. Jinak teď už proč stojíš na kameni? Teď už to pojede na ostro. Já nevím. Proč já jsem prostě... Jinak ještě jsem znevýhodněnej. Ještě další rychlý informace. Tohle nebudeme to brát jako závod, ale jako prostě otestování tě. Jinak když poletíš, jo, tohle auto se strašně dobře přetáčí do strany. Koukám. Když poletíš, tak shift a ctrl, shift tě naklání dopředu a ctrl dozadu. Když držíš mezerník a pak třeba Dčko, ne, jo, AD, tak se točíš na tom. Jako ve vzduchu, taková helikoptéra. Kam jedeš? Podrž F-ko a respawneš se. Furt nechápu, co mám dělat. To jsi, jako... Jo, to mám je tady po té cestičce, ano. Jo. Jo. Takhle jsme v sobě, tak já tě nechám. A pak ještě úžasná funkce, když si podrží... Když budeš stát na rovině, tak, no, tak zkus si teďka, až budeš, tak drž Včko a Sko a pak AD mačkej, nebo drž jo, Ačko to třeba. To gumuješ, to je všude v GTAčkách stejný, to znám. Jo, dobrý. Tak ke konci se budeš muset rozjet. Já si vyjedu tady horu. Tak ne. No a o tomhle jsou třeba skill testy. Pak bych tě taky někdy s klukama, se budeme moc připojit na ještě jeden kanál, tam teďka hraje asi 7 lidí face to face. Že budeme jezdit proti sobě a schazovat se. Tak a zkusíš, že držíš ctrl, tak se bude naklánit do zádu. Tak. Si tady valíš jak brouk. Hele, já jsem rád, že vůbec jedu s tím autem, co jsi mi to dal za kravinu. A jsem dole. To se takhle vytvořilo. Hele, a tohle má 67%. Pak třeba je to jako 2% mapu. To je podle obtížnosti, jo? Kolika lidem se to líbilo. Tady to se líbilo 67%. Pak jsou třeba jenom 2%, jo? A to pojedeš třeba 6 hodin. Hele, já ti to řeknu takhle. Mně se žádná z těchto map nebude líbit. A jo, jako nějaký jsou fakt dobrý. Tak bychom mohli dát jako mini hry. Já jsem v hrách mizerný řidič, proto nehraju závodní hry ani jako vůbec. A. To já mám třeba rád jako driftování overall. Jako dej mě Need for Speedy, tak se možná pobavíme, jo. Underground 2 třeba. Něco, co ještě vypadalo trochu k světu. Já jsem nějak Need for Speedy jsem nějak nepochopil. Protože zase to EA Sports a myslím, že to měli EA Sports. A furt chtěli za něco platit. No tak jako, co si budem, Need for Speedy, Underground 2 byla ještě taková ta klasická hra. Kde jsi to auto vizuálně i jako mechanicky vylepšoval ty. Už teď se mi ta mapa nelíbí. A to jsem na startu pomalu. Takže tam jsi jako měl spoustu jako variant a měli to licencovaný. Ale postupem času to ubejvalo a neměli licence na ty tuningy, no. Na ty auta. Seš na třetím checkpointu ze 24. Pak to už životě nedokončím. Dokončíš, máme času dost. Já jenom budu sedět... Co tam děláš, ty vole? Já jsem se zasek, takže znova? Počkej, nemusíš. Ještě ne, by se to dalo vykvrdlat. To... Nedalo. Kvrdlal jsem se tam strašně dlouho. Tady to je třeba nejlepší jako auto na Dakar. Nebo je to prostě Dakar auto. To říkej někomu, kdo je zvyklý jezdit ve hrách. A tak Rally Dakar víš, co je, ne? A to vím, co jsi je. Jsi chlap. Ale... Jak wrong way, když jedu správně? Ne, to neřeš, to vůbec neřeš, to kolikrát píše prostě.
Protože ono to bere nejrychlejší cestu k tomu checkpointu, že jo, jako vzduchem. No. Nemusíš pospíchat. Tak tady ne, se srovnej. A normálně jí přeskoč, tady tu bojku. Normálně jí přeskoč. Jenom se tam nevyštípej na konci. No, tak. Já to ustál. Pogchamp. Kde seš? Jsi spadl. Já padám. Nevadí. Doufám, že to nebudu muset znova. Ne, tady byl checkpoint. Počkej, ne. Tady nebyl checkpoint. Byl? Tak jsem se asi k němu nedostal. Jo, i takovýhle věci prostě dokážou naštvat. Že nedoletíš na checkpoint. Mně už to sere teď? Buď silný. To je, já jsem silný jak silnice. Že? Ale ne, jako řízení v GTAčku vždycky byla jako moje slabina. Fakt neumím. No vidíš, a proto jsi našel tady oddanýho kurzistu. Jo, ty jsi mi zatím teda pomohl s tím kurzem pro začátečníky. Tak si tě otestujem. Bum, dej si, tady máš. Musíš je tady tu přihlouplou trasu. Ještě s nějakým autem, který se kroutí jako červ na háčku, ty jo. Kvrdlá jak psí kůlky. Jinak můžeš mluvit prostě, já už jsem se na... Už i kvůli tobě jsem se naučil to vypípávat delfínním zvukem. Ne. Zůstaň na té pneumatice. A víš, co je pak zajímavý, že můžeš jezdit i wallride. Tak seš úplnej... Já jsem chtěl skočit dolů, ne tě trefit. Promiň. Že můžeš jezdit... Že můžeš jezdit po stěně, jo? Tady by nic takového ještě být nemělo. No, pojď. Checkpoint vidíš, ne? Před sebou někde. No jo, musím se srovnat, ne? Aha. Jo, mám ho! Hele, když podržíš shift, tak spadneš na střechu tady. No, tady jsi měl další checkpoint. Tak a jedem dál. Pak jsou tady jako i v GTAčku šílenosti, že jsou wallridy. Normálně jedeš po stěně. Těsně vedle. Počkej, co oka máme? Je tamhle. Tady to je otázka, nemůže se to auto zničit, že ne? Ne. Jako může vybouchnout, když spadneš hodně blbě, ale v životě jsem nebouch s autem. Tak koukej, normálně se takhle rozjedeš. A pak necháš pracovat gravitaci jenom. A přeletíš to. Máš to? Trfal si checkpoint. No jasně, že jsem ho netrefil. Tak pojď. V pohodě, já jsem ho taky zatím netrefil. Mám ho! Easy! Teď klidně můžu spadnout. Můžeš, přesně tak. Šup, pojď mi na ten checkpoint. Jo, to je pohoda. A můžeš když pokračovat. Když ho trefíš. Já tě vykostil. Ale já chci prosím zpomalený záběr. Já jsem ještě padal ze zhora a to auto se tak blbě přetočilo a vzalo tě. Já jsem tě teďka nechtěl schodit schválně, ale... Co už? Chuligán jeden. Jako uší silnice nebyly? To nejsou silnice. No právě. To je normálně jako plot, to je plot na staveništi. Souvně si v pohodě, já ti uhnu. Budeš se tady muset srovnat. Právě přes to Včko, VS. Ale to auto tam moc neumí asi. Jen to moje kolo, jak skáče. Di. Prej, kde je ta studna? No vidíš, a teďka máš jiný auto. Tohle je třeba Transform. Tady tu funkci přidali v roce 2017. A tohle auto se jmenuje, nevím jak. Tak jo.
A jako mám držet na silnici, to jo? Jeď si jako, normálně to dojedeš. A tady, takhle, po kraji, nemusíš to hulit. A tady takhle po vrchu pojedeš. Je to prostě nadskočí. Tak jeď pomalu. A když já neumím jezdit pomalu ani v reálném světě. No s tím tvým autem, tak on se asi rychle nepojede. Ty bláho, to by se zdivil. Mercedes se naklepu na 50 metrech, na 30 metrech určitě. Ale v tom máš... Mám z 0 na 20 ale... podstatně rychlejší, větší výkon než oni. Prýzma, mám z 0 na 20 rychlejší než člověk. A pak už to končí, jo. No hele, a koukej, tady máš třeba loop. Trefa! Ale tím... To jsem nečekal, že dáš tak dobře. A taky to můžeš třeba občurávat, že to prostě přeskočíš. Pak jako tady se rozjeď. Pak ve vyšších levelech to používají tak, že se od toho odrazíš. Jakmile na to skočíš, ono tě to zpomalí a odrazíš se. Je. Sem nejezdí za mnou, jo? A ty jsi přeskočil. Ty jsi takový laker. A trefím jedinou mezeru, která tam je. Hele, já ji trefil taky. Nazdar. Jak tě to nadzvedlo? Tady máš kontejnery, tady ty kontejnery jdou z určitýho úhlu, nejsou vidět. Aby ti tak neskákal zadek, tak drž CTRL. Klidu, já jsem to zvládnul na poprvý. Tohle nebylo zas tak těžký. Ne, drž se. Fakt jsem se tady šprajcnul. A pak jsem se natrefil. Jo no. A drž CTRL, aby ti to auto nešlo prostě přes to. Tak teďka drž CTRL a mačkej VS. To už bylo jako jasný, že to nedáš. Nebyl moc. To ti nemůžu pomoct. Nějak bych musel skočit pod tebe. Srovnej se a drž CTRL, aby se nenaklánělo takhle dopředu. No vidíš. Easy, teď to mám vymakaný. Hele, koukej, chceš vidět něco úžasného? Je. Chceš vidět něco úžasného? A teď to jako mám nějak v oběd, jo? Hele. Normálně potom přejedeš. Tady potom černým. A proč jsi skákal na ty balonky? Proč ne, ono to dělá krásné efekty. Já můžu si rozbít tak nějaký. Jo, tamhle ty vzad. No vidíš. Easy, momo. A pak tady ty už jako ty konce už se rozbít nejdou. Takže ty na těch se dá třeba taky jezdit. Ale ona se používá nejčastěji tahle černá část. To je tak rasistický. Já to nechtěl zmiňovat. Krieger se jmenuje to auto. Checkpointem, tak... Krieger se jmenuje to auto. Vybral jsi krásnou mapu. Já vím. Mohl jsem ti dát jako horší. Buď rád. Tak naštěstí já jsem zvyklý z těch MMO, RPG a PvP her, takže mě tady to nenasere. Jo. Jseš v půlce mapy. Tak to je pohoda, to už mám za chvíli hotový. Pak si můžeme dát třeba jako Land Race, normálně pozemní závod. Já nezávodím, já vím, že prohraju. No to jako ono. To je tohle je krásná tohle je fotka na to na... Počkej, já si dělám fotku. To je blb. Počkej, tam nebyl checkpoint. Byl, dobrý. Pojď sem. Dobrý, tak nechoď, hele. No hele, a tady? Tohle je neúplnej wallride, jo, takže tady najdeš. A drž se.
pak tady můžeš spadnout dolů. Už. A pak jsou wallridy třeba jako s hůru nohama s formulí. Ta formule je schopná prostě jet s hůru nohama. Ne do té díry, ne. Rád trefuješ díry, ale tady tu tentokrát jako nemusíš. To nepotřebuješ. To nemusíš říkat takhle veřejně. A teď spadnu tady dolů, jo? Jo. Sebereš checkpoint a jedeš dál. A tady taky naskočíš na to. Nepotřebuji skákat, easy. A já se tady kotálím na stěně. Easy. Tak a teďka spadneš jenom dolů už. Teďka padáme dolů. Z Mount Chiliandu. Hora, na kterou se jezdí i třeba jenom s míníkem. Srovnej to na kola. Ať se trefíš. Já bych rád, ale ono to prostě nešlo. Já to nechápu. Jak můžeš udělat, aby ti bouchlo auto? Jsem prostě dobrý. Ne, to není skill. No. Oh yeah! Poprvý mám kola. Fakt. Teď si představ, že jsi vozítkář a tohle řekneš. Skáčeš bokem. Ne, uj. Kam jedeš? Já nikam, to je samo. Já se taky rozpadnu. Tak drž to, co to rola, ti to nespadne na hubu. A pak jenom drž balans, aby se ti to nepřevrátilo, ať je. Protože pak je to nejspíš v řítí. Ne, vem ten checkpoint, ne. Úplně blbý na koněk. A jsou to i horší. Teď to jumpoval. Svar to. Nadar. Prykej. Vítej v paletu, tady. Tohle je úplně na sebe. Na vidíš posledních 5 checkpointů? Mě tam napresoval mezi branky, ty. Já mě aspoň jednou vyhrát. One eternity later. Jo. Mám asi poslední pokus. No, asi jo, no. Počkej, ty byl pod tlakem, teď se mi to určitě povede. Drž se toho středu, tak, trochu zpomal teď. No, dáváš, ne? Dáváš, dokázal jsi to. Jo, chtěl jsem se tam zastavit. Tak výborně. Já doufám, lidi, že se vám toto video líbilo. Pokud ne, zanech like, pokud ano, tak zanech like. Přesně, pro další lamící videa dejte like a odběr.